Tak jo, čau lidi, mé jméno je Davča Gaming, vítám vás u dnešního Winkmana ze hry CSGO a mám tady svou hledíka. A hrajeme na mapě Overpass a začneme za téčka Jaru. Pokud ti to nevadí, tak já jdu přes short. Mám tady typka, sorry. Nice try. Ne, v pohodě. Co se děje? Já si koupím Diagla. Jdu na to. Dobrý, no. Tak já jdu přes monster, jo? Jo, jdu tam jeden. Dobrý, sorry. On měl tu rokovnici, no, to jsem nedal nic dělat. Ok, tady máš. Jo, je tam. H27. Tak je to nova, no. A já si beru MP7 Hladsport. Já jdu přes konektor. Ti kryjí záda a konektoru. Jo, mám tady u sebe jedno to s tou novou dole. Mám u sebe, nevím kde byl, asi na shortu, nevím. Sorry. Jediný, co jsem viděl v tom... Jež. Byl nalevo, já jsem to chtěl říct, ale on si ho zdrhnout. On tě bude očekávat. Na tom sajtu. Fomu jsem nic nevzal, jo, tak bacha. Čas je hlídej. Nevadí, nice try. Já nemám prachy na AKčko, tak já půjdu jedno menší eko s díglem. Cože? Někdo na shortu? Já. Short prázdný, ok, Dodo. Hasaj tu. S tou M-kou. A na hevnu, no. Máš jednoho. On tě vzal ábo. Tak já si jdu vzít teďka svoje ávo. Chceš? Ne. Ok. Sorry. Jsem ti omylem hodil. Flash. Monster jeden. Pěkně.
No vidí, jak to umím zahrát s tím Avem. No, to furt nikdo není hra. Cože? Já jo, sorry, jak jdem spolu. Pojď, tak nic. Mám tu jednoho. Já jsem taknul, vrátit, jo, minus 80, 40, no, sorry. Pohodě. Možná to save, no, I don't know. Protože, on víš, že jsem tu byl, že jo. Mi půjde záda. Nazdar. A to bude mít velmi další angle, že půjde zase víš to. Na hevnu bylo za mě. Aha. Aha. To kde byl? Nebo tam kempil? Chceš ho přehlíd? Je to možný, no, že jsem ho přehlíd, je to možný. Já jdu tentokrát tady. Bacha jo, můžu tam být. Já se koukám na monstra. Až tam volno jo, teda říkáš. Říkáš, že tam je, jo? Jo, on tam kempil. Ježi, on šel přes monster vychcenej. To mě dopadne, no, 1-7 prohráváme po první polovině. Good health. Zahráli to týpci dobře, no, bohužel CDčka tady mají převahu, no. Pak si vzal, jo, P to 50. Já teda píknu. Já koukám se teda monster, jo? Short. Jo. A druhý u mě, nazar. Nazdar. Easy, nazdar. Běž. Ať mi to nepřekážíš. A to tam molotovnu. Čekuj ten, jo. Jeden má hacka, protože tady hodil ten decoy. A čekuj short, jo. Jeden má skautu na midu. Tyjo, má hodně málo. Má 30 hápek na sajtu. Má 30 hápek. Aj. 2-8. No, to teda vypadá slušně bledě. Já budu muset vzít... MP5. Ježiš, jsou rusáci toho, to debilní. Nějaký hodím návnadu. Tak bacha, on se nepušuj. Já mám ještě z HPK, jo. Jsem si toho nevšiml. Ne, protože já tam mám, že ho v obholem, takže já to nevidím. Tady je. Kámo! Jak to věděl, GG? Tak dáme ještě jednu, no.
Dámy a pánové, první hra se nám nepodařila, prohráli jsme 2-9 s tím, že jsme teda pěkný lamy a dáme si... Dámy a pánové, končí nám zahřívací část, nebo jak to mám to prostě nazvat, to je jedno. A vrháme se na Wingman na mapě Shordust. S tím, že já Shordust neumím, takže hledík... Takže doufám, že to tady potaháš v hledíku a já jdu přímo na site. Side bomba. Hitery byly hodně rychlé, ale to nevadí. Pozor, bych něčeho zádá, ale... Pohoda. Záranic. Kouknu side. Side. Easy. Tak jo, beru Famasa, jdeme na to. Kajdu se site, jo, tak mi nepřekáží. Uma. OK. Site. Site bomba. Jsou dole. Easy, kámo, jak se mi daří. Kámo, dostala jsem tady tu mapu už nevště, já umím. A to vám dodává nic kluci. Je takový hráč. Side. Dobrý. Bomba down. No spíš týpek s bombou down. Půjdu ti hlídat záda. Nebo já jdu na side hlídat, no. Když mi nedáš. Kouknu záda. Nic. Se přebiju. Oni už to jako vzdávají? Nevím, že to vzdávkoval. Tak to je pěkný idiot, víš co? Jdu opět site, jo? Jo, ten site mi celkem jde, jak vidíš. Už jsem zandal 5 fragů. Tokrát to píkuju z jiné strany. Mám u sebe, je dole. Jo, moje... Jo, tak... Dámy a pánové, máme tady menší technickou pauzu a my se po technické pauze teroristů vrátíme. Dámy a pánové, no, druhý člověk od teroristů se připojil, skončila nám technická pauza a my se vrháme opět zpět do zápasu. Myslím, že v panele díku máte opět fasta rozvedvenek, já jdu dovnitř. Pěkně. Toho druhého budu mít u sebe. Máš u sebe? Dopaněm. Kde? Tak nic, tak dí. Jo, tak já ti teda vezmu Avo, jo. Já se taky vezmu. Tak jdu teda na site, jo, to opět kontrolovat. Jo, site.
sides dole. Good job. Pěkně ty. Tak to je debil, jako aspoň si na něho počkáme, že ho v bombi, ne? Cože? Side. No má negev. Ne, ty máš negev. Dobře, tej. Kde? Koukám tě. Nice, dobře ty. Dobře, ledík. Doporučeno od Jardy. Teďka která od Jardy se zeleno. Okej. Máme tady poslední kolo první poloviny a vedeme 7-0, no. Jarda nám to lívnul na Discordu, jinak pokud nevíte, tak aktuálně jsme dohráli Minecraft, ale to je Finekr. Hasaj tu dole. Bacha. Easy, kámo, on tam čuměl na venku, kámo. On, kámo, víš, kde byl? On skoupil tam u těch krabic, tam směrem k tomu svému spawnu, ne? Jakože s Avem. Tady to chvilku vůbec stejně? Cože? Dobrý, prstám, já jsem se musel pustit. Jo, ať mi... Dám rychle side, pojď. A nebo já půjdu venkem, ať to nevypadá až tak sas. Side. Saj dole. Plentím. Aha. On je tu. Tak easy GG. GG. Kamu 12 kg žádná smrt, tomuhle říkám easy win. No nic, myslím si, že dva wingmany by pro dnešek asi postačily, ne? Tak dobře, tak dámy a pánové, dáme teda ještě do třetice všeho dobrého, když teda, jak říká ledík. Ať se trošku zapotíš u toho, ne? U toho stíhání. To je pravda. Dáme do třetice všeho dobrého a uvidíme se až ve hře. Karu asi přímo do toho baráku. Já nehraju like. Já už hraju, už slyším nějaký smoke nebo kde. Side, už jsou side. Jeden má 13 hapek. Nebo tak nějak. Jeden má 10 hapek, jo, tak. Co na to dáš? Pěkně. A poslední nevím, kde je, ne? Jo, je tam. A chtěl by to defuznout už. Už to nestíháš, uteč. A už se nestíhal. Hele, tamhle. A on chcípal tak jako tak dobrý. Tak. Koupím Deagla, protože nemám to. To proč si koupil P250, i když jsi měl Deagla? Tak jdeme, jdem hrát. Sajdou. Au, brokáda. 50 rápek má ten z toho brokádu. Ten ti půjde teďka to, jo. Teďka ti tam měl jít někudy. To je on. Hepušuj to.
Máš čas. Máš čas a bombu, nepošuj to. Nemá cenu. Shiftuji, hodička, hele. Už jsi ho viděl. Heďka půjde dolů v hoskodech. Nemáš náboje? Nemám. Ty nevíš, kde je bomba. To je ještě lepší. To je ještě lepší. A já nemám náboje stejně. Ani dětinský. Mám lepší. Ale jako jestli chceš to opravdu vyhrat, tak jako musíš brát blokádu tady. Ty řekl, že když na půdě, jenom blokádu ta vyhraje. Nevyznám se v lejku. Já ti to říkám. Vole, on měl jedno hápko ten týpek, on měl jedno hápko. Nice. 99 ve třech jsem mu dal. Já mám víc, to dávám M nebo, jo, nuba dávám. Kam, ten týpek mi to prostě jedno hápko, prostě to nepochopíš. A už to má, už jsou zase na sajtu. No to jim záda. Já jsem se pokakal. Mi tady bylo. Já jsem se ho lek. Vole. Říkáš, říkáš o třetice všeho dobrého. No, tomu se teda říká... Já jsem to říkal, abych si zahrál. Dobře, no. Já si to tak ne. Už jsem se vylnit. Už jsem vlastně na sajtu. Pěkně. Pěkně. Tak máme bombu, máme bombu. Hengre je bacha. Já jsem ho chtěl hodit na něho, no. Co? Kde je? No, to si řekl dost pozdě. On buď se točil dolů a šel přes vodu, anebo... No, řekl si to dost pozdě, že jsem to nevěděl. Tak jo. Já bych ti radu, rozbíj si všechny skla, protože... ono to přesto potom se to nejde vidět. Vidím jeho barva. Tak jeden dole. A to jsou prdele. Druhého mám u sebe s tím díglem. No, takže vypadá to, že to A bomby celkem jde. Jsou ještě dvě nahoře okna, odkud na tým vyhledat. Vím. Voda. Já jsem si, už jsem si ho zaskoupil. Sorry. Cože? Koupit? Jo, já ti koupím nějakou farokáru, jestli chceš. Nebo? Aha. Tak a když tak potom zasatéčka. Už jsem se vevnitř? Jo. Popírám ti doslova. Kopíruje mě. Já jdu brokádu, pozor, jo, ve vodě bude zase APčko.
To dobře vím. Ještě to hra. Oni musí... Mám bombu. Teď musí přijít on. No, ale ty nevíš, kudy může přijít. Protože on může přijít v pohodě z baráku a vyskočit třeba z okna, pokud to dokáže. Což dokáže. Půjdu slyším. Je nahoře, tady vyskočil. Z okna a potom slyšel. On měl 25 HPek. A 25 HPek měl. Ty vole. Tam ty máš 7 mánc mentorské schopnosti. Buď ta schopnost. Já jdu do dolejškem, jo? Jdu dolejškem. Mám flash? Okej. Au, dostal jsem hity. Oba jsou nahoře. Ne, jeden je dole, druhý je nahoře. Jaj, ten druhý. Ten, který tě zabil, měl mega málo. No, jenom že jo, on byl na skorech a byl mu tam vidět jenom hlava. No tak, protože jo, na kosti. Tady je nejlepší uplivovaná brukovina. To je moje, mi nebude. Jdeme rychle. Jo, šli tudy, šli s kodama. Sorry. Tady to. No nic, teda bylo to do třetice všeho dobrého. Myslím si, že je čas ukončit tady to video. Bohužel dneska jsme dali dvě prohry, jednu výhru. Děkuju Hladíkovi, že byl v tom dnešním videu. A uvidíme se při dalším videu, které mám přetočený během lyžáků. Takže možná to bylo první nebo druhé video za dnešek, ale jedno je jasný. Uvidíme se zítra u dalších dvou videí. Mějte se a čau.